Takže já si myslím, že pro ženský je tohle úplně skvělá zkušenost, protože oni se hrozně bojí mezi ty chlapy přijít, ale právě za prvý těm chlapům se to líbí, ty ženský na motorce, a za druhý, protože to ženskou je to neuvěřitelná zkušenost. Pak se tady naučí spoustu věcí a ty instruktoři jim řeknou spoustu věcí, který prostě se můžou naučit a který potom můžou používat v tom provozu a je to hodně potom bezpečnější jízda.